Tam je zase zpátky, případně se právě teď poprvé objevujeme na vašich obrazovkách nebo vašich uších, nebo kde se objevujeme. Já a Lukáš, každopádně jsme tady, abychom mluvili o 6. epizodě 2. řady Prstenů moci. Mm-hmm. Přičemž jsme právě doreagovali živě na tenhle ten díl. To je obsah, který najdete na Hero Hero. Je to prostě, dejme tomu, zhruba půl hodina navíc toho sestříhaná těch nejzajímavějších pokeců a poznámek a vtípků, který jsme sdíleli přímo během toho sledování. A teď, jako obvykle, následuje nějaká naše taková debriefing, přesně tak. A my jsme teda viděli epizodu, která se jmenuje Kde je? A na to, jak se jmenuje nejapně, tak vlastně byla velmi zajímavá. Byla zajímavá. Za mě byla vlastně i dost dobrá. Vlastně podobně dobrá jako ta pátá. A rozhodně se nestalo to, čeho jsem se bál, že se zase na té tradiční prstenomocné houpačce zhoupneme od relativně fajn zážitku k nějakému peklu typu čtvrté epizody. Hmm. A mám pocit, že pátá a šestá epizoda vlastně drželi docela dobře tu linku. Jo, peklo to nebylo. Bylo to podle mě slabší než ta minulá epizoda, ale o kousek jenom. Minulá se mi líbila jako ještě, mě se fakt líbila totiž, Lukáši, ne, to je ten problém. Ne, to není problém, to je dobrý problém rozhodně, ale mě zase prostě na mě hodně zapůsobil teď ten závěr, no. A čímž myslím, nechci to brát nutně od konce, můžeme to vzít klidně lineárně. Klidně, ale od konce. Tak začnu od konce, že byť jako máme tady trošku dlouhodobě z matky stran toho tažení na region, stran těch pozic teda Adara a Galadriel a a dá se o tom asi bavit velmi dlouze a nevím, jestli úplně to dneska chci absolvovat. Ale Dead Set, celá ta, jak bych řekl, opravdu vrchol přátelství s Anatar a Celebrimbora, včetně té jako velké iluze, kterou tam Anatar zoufale dost nebo jako hodně improvizovaně vybudoval, to prostě je za mě pořád ten pík Sauron, tak jako máme rádi, no, v seriálu. Mm-hmm. Souhlasím. Včetně jeho... ne krystalizované, ale prostě kamenizované krve. Jakože, jo, za prvý, to, že vlastně Celebrimbor udělal dosud svoji největší vzpouru a opravdu už jako to pustně příteli, říkal velmi jako s náznakem toho, že on vůbec není jeho přítel a říkal, že Celebrimbor to ví, tak bylo hezký, že prostě přesně Sauron to, co dělá v regionu, v Ostin Edilu, nedostává zadarmo a fakt se musí potýkat s tím, že ty elfové kolem mě nejsou úplný idioti. Celebrimbor byl teď takový kousek, aby to odhalil celý, aby prostě s tím něco udělal. A nepodlehl tomu, co mu Sauron prostě říkal. Obecně téma této epizody bylo to, že ty bytosti, s kterými Sauron mluvil, tomu zas tak moc dobře nepodléhali, tomu, co on jim říkal. Jo? Nepodlehnul tomu král Durin kvůli té hamižnosti, kvůli tomu, že vlastně Saurona zradil jeho vlastní prsten, který těm trpaslíkům přikázal nebo jako dovedl k tomu, aby byli hamižnější, než jemu by se hodilo v tuhle chvíli, což je super, to je jakoby, to je velký znak trpasličích prstenů, že Sauron to jakoby si nám trošku podělal a nedokázal prostě využít. A to samé se vlastně stalo i tady, bez prstenů teda tentokrát, ale s tím, že Sauron nasadil svoje konverzační skills, ale ty argumenty Celebrimbora prostě vůbec nepřesvědčily a Sauron musel začítovat, že jo. On prostě musel jako použít ten velký cheat toho, že dokáže změnit realitu v hlavě toho člověka. A mimochodem, vlastně podle mě to se mi hodně líbí, že pokud se potvrdí ta moje jako teorie, která mi přijde zjevná, že prostě to, jak se tam teda říznul, že by tam prostě nakapal krev a má to být, že teda tu svoji esenci dá do té devítky, tak právě, že to udělal i proto, že viděl, že nemá tu moc nad těmi trpaslíky. Že on podle mě si myslel, že když tam přijde a Durin to bude mít prostě nasazené, tak mu dá jako co chce a viděl, že to nefunguje, že musí prostě přitopit pod kotlem. Že vlastně Sauron jako má nějakou moc, ale jako nemáš jasně danou dávku, tak když sem dám prostě 27,6 gramů, tak už to bude stačit. Všechno je to trošku víc, to mi sedí k té tolkienovské magii, že nemáš jako jasně tady vystřelím fireball a ten dá 250 damage, ne, jak já použiju oheň a napnu ho proti, nevím, nepříteli a pak se něco stane, ale nejsou to taky ty jako jasně vymezené magické prostě properties. Já budu asi navždycky preferovat tu knižní verzi, která říká, že trpaslíci se těm prstenům ubránili prostě proto, jaký jsou, jo, a lidi jim podlehli prostě proto, jaký jsou. Já, však to je kombinace obojího, že jo? Ale to není, že on by tam dal, on tam prostě dal svou nějakou energii, ale na trpaslíky nestačila. Jo, no jasně, ale víš co,
Mně připadá asi jako lepší trošku, když trpaslíci a legy jsou vystavený stejnému pokušení, stejnému potěšení pokušení. A trpaslíci, protože jsou prostě auleho děti, který že jsou, jaký jsou, tak odolají, legy ne. Na druhou stranu mi přijde, že je to jako neuvěřitelně cool myšlenka, že Sauron potřebuje jakoby přesně nahradit ten Mithril. A tak v rámci té iluze, kterou už má vytvořenou, ho vlastně poskytne Celebrimborovi jako, jako tu část sebe samotný. To přijde jako skvělý vlastně. Jakože v tom, pokud tohle beru trošku jako, musím to brát jako separátní produkt, jako nějakou velmi volnou adaptaci toho, jak je to v těch knížkách, a můžu tím pádem mít v hlavě obě dvě ty reality a nějak mi jako... musíme mít z principu, protože... nějak se nemusí hádat sobě. No. Tak říkám, že preferuju knížky, ale tohle to je velmi cool způsob, jak to v tom movie verzu, nebo seriál verzu vyřešit. A je to krásný. Jako prostě, jak mě hrozně baví tato postava toho manipulátora Saurona, tak on mi k ní hrozně setne. Mm-hmm. A je to přesně, že my jsme tady viděli, že on je nejenom manipulátor, ale i mocný temný mák, který prostě dokáže přesně tvořit ty iluze a tak dále. Takže... A zároveň to jako stojí nějaké extra úsilí, že to pro, jako... jo, přesně. Že to není jenom tak, že si jako může říct, tak teďka tady budu... Přesně. Zakouzlím tohle, protože to by asi nějakou třeba iluze vytvořil už dávno. Přesně. A zároveň takhle on ty iluze vytvářil, vytvořil iluze, jak sestupuje z nebe skrze pec. No jasně, jo, to je rozhodně jeho modus operandi. Mě by akorát možná bývalo potěšilo, kdyby přesně kvůli tomu, jak narychlo a nešikovně to muselo být, nebo prostě možná to bylo šikovný, ale jak narychlo a improvizovaně to muselo vytvořit ta iluze, tak kdyby to mělo nějaký vady, podobně jako s tou Galadriel, kdy vlastně jim se to nepovedlo ani v té vizi jí přesvědčit. Jo? Možná se to stalo, víš co? Protože moc tlačil na pilu, podle mě. Ne, víš co bych byl nejradši? Kdyby to bylo tak, že v té vizi, kterou jsme viděli, tak tam reálně byly nějaký chyby inzertovaný, akorát Celebrimbor se jich nevšiml a až na to budou lidi dívat prostě po pátý a rozumovat, tak uvidíme, že ten elf má prostě jako dvě levý ruce nebo nějaký jiný AI šipy. Prostě prstů. Přesně. Sauron jako AI generátor. Dobře. Přesně, nebo prostě cokoliv jiného, jo. Asi... Ale ne, to je drobnost. No, nějak to jako neuráží. Mě tam, to mě ale vlastně teďka dost zajímá. Vlastně mě zajímá jako ten moment, kdy Sauron je v Khazad-dûm a má tam tu jako vizi toho Balrog, nebo vizi prostě hint, že tam teda Balrog je. Tak jako co vlastně si v tu chvíli řekl, protože teď po tom, co víme na konci, prostě co máme celý ten div za sebou, já jsem říkal, aha, tak on probudí, nebo poštouchne Balroga, aby donutil trpaslíky a získal Mithril. Ale teď to spíš vypadá, že on si řekl, dobře, Mithril od vás nedostanu a vy ještě dostanete nařezáno od Balroga, fuck you, jdu pryč. Jo, Balrog se o něj postará. Když to řeknu hodně na upřímně a netolkinovsky, seru na vás, jdu domů. Přesně a... ten bordel vlastně, se vyřeší za mě vlastně. Tak, a že vlastně vůbec jako o ten Mithril už potom nešlo. Nebo jestli ho třeba ještě budeme potřebovat Mithril k vytvoření jednoho prstenu, nebo ten bude celý prostě z toho jeho krvavého kamení, nebo jak to nazvat. Prostě. No to ano, to si ufikne kus sebe. Nevím, co by mohl být ten prsten. Sauron devíti prstý. Tak to... nabízí se jedna část těla. Myslíš předkoška? Ne, myslel jsem celý penis ve skutečnosti, ale dobře, pojďme být specifičtí. Prostě jeden prsten je celý zevnitř prostě vyslaný Sauronovou předkoškou. Tak dobře, myslím, že tím jsme definitivně jsme skončili jakoukoliv jako iluzi, že máme nějakou úctu k díle pana Johna Ronalda Royala Tolkiena. Můžeme to zabalit vašku, bylo Ježiš fajn. Kriste. It was a nice run, but... Já vidím toho Frodo, jak prostě takhle v dlaní máte prsten a hladí ho. Pojďme to nerozebírat. Teď už to na druhou stranu, když to všichni vypnuli, takže si můžeme říkat asi úplně, co chceme. Proč to řekl? Já jsem to řekl vlastně. Ty jsi to řekl. Ale to bylo pod tvojím... Ale zkusil jsi to gaslightovat na mě, ne, Saurovský. Ne, to bylo tvým vlivem. Ty jsi mi dostal do hlavy a nerudil se, abych to udělal. Já jsem tady v tom Celebrimboru, to našem vztahu. Jo. Dobře. Fajn. Kestovan, no. My se vám moc omlouváme. Pokusíme se to nějak vynahradit, nevím přesně ještě jak, protože tohle asi už nejde vzít zpátky. No, ale jinak... No. Jako jde to vystřínout, no, ale... Asi. Dobře. Já si myslím, že myslím si, že v regionu teda mohli mít lepší ty obránce trošku, ale třeba ještě budou kompetentní. Uvidíme, co potom. Bojovat asi, jako bude to asi nějaká bitva velká, ale tam to chápu, že byť to vlastně bylo hrozně ve zkratce, ale že prostě Sauron přebral v nějakou dobu vlastně vládu nad regionem, včetně toho, jak nám to tam i bylo naznačeno. Prostě nikomu neříkejte tady, že prostě jsme našli ty zvědy. Hmm.
A jasně, a odpřipravil je. A, jako to, a že jako to, že tam prostě v regionu asi někdo další není, že všichni tam působí jak taková stafáž, která nemá vlastní mozek, včetně Myrdaniel, nebo jak Myrdaniel Landa klidně, jí budu říkat, a nevím proč, to vlastně nedává vůbec smysl, tenhle ten vtípek zbytečný. Takže teď nevím, jestli kdo vlastně v regionu je chci Myrdaniel. No to ano. Jako, nic, pro boha, pojďme to doříct. Dobře. No. Jsme se úplně urvali, že už je pozdě, víte, máme to jo, hodně za sebou dneska. Máme to hodně za sebou. Ale jo, tak prostě, cože? Region. Dobrý. Region, ano. Dobrý, tak jsme zhradí, no, jaký to bude ta bitva. Ale pak se tam teda stali, jako musím říct, celá ta pasáž, když to vrátíme do Numenoru, tak jako aspoň se v Numenoru něco děje, jupí. A jako, že by to bylo jako zpracované celý ten, ta zkouška hlubinou, jako nějak zajímavě, nebo že mě to jako dostávalo, úplně ne, ale asi mě to aspoň jako, nechtěl jsem se jako zabít já, nechtěl jsem já skočit do hlubiny. Jako ta pasáž s tou zkouškou byla taková zase trošku podobná tomu starému špatnému Numenoru. Přišlo mi, že jako naopak ten třeba Elendilův soud a obecně to, jak se bavili o tom s tou dcerou a pak s tou Miriel, co má vlastně dělat, tak to bylo příjemný. To bylo v pořádku. Protože ten soud nám ukazoval, jaká je nálada v tom království, že prostě Farazin to tam má nějak pod kontrolou, ale zároveň ne úplně tak opět rozdělený království mezi lidi, co věří různým věcem. Že jo? Farazin nechtěl Elendila jen tak popravit, protože nechtěl všechny naštvat, jasně, tak to udělal chytře prostě, že jo. Donutil, aby on sám se jako ještě diskreditoval a odsoudil ho k smrti na základě... Případně pro ně to bylo hrozně win-win, protože buď Elendil se podvolí, takže bude mít jakoby podvoleného Elendila, jo, a ještě ukáže Farazin milosrdný. Přesně. Jako to fakt, myslím, že by si získal spoustu takových těch neúplně rozhodnutých na svou stranu. Jo, jo. A nebo teda se nepodvolí a zbaví se ho. Jo, jo. A... Což mě zajímalo, jak by rozsoudil teda Ulmo, potažmo teda Valar, potažmo ta bestie toho Elendila. Podle mě by ho taky vyplyval zpátky. Asi jo. Protože on přece má čisté svědomí. Asi jo. Ještě zajímavý to, že během té scény v tom sále, kde byl ten soud Elendila, tak Kemen, Farazinův syn, tam něco jakoby říkal a Farazin ho strašně utěl a říkal mu, ty už z toho udělal až dost, hochu. Což ale jakoby... Farazin mu nařídil, aby on šel vyklidit tu slavnost. No, ale podle mě určitě Farazin nebyl jako nadšen z toho, že Kemen tam probodnul toho. Jo, že tam prostě to bylo jako násilný. Že to prostě přehnal, že? Jo, jo, možná jo. To bych celkem bral, že jo, jako vyklidil si svatyně na moje pokyny, ale jak se ti to potom vymklo z rukou, stačilo. Jasně, jasně, asi jo, to je pravda. No a pak i to Elendilovo celý váhání, jako přesně, že jo, kdyby to bylo Game of Thrones, tak si říkám, jako to je úplně dement, že to nepřijmeš prostě. Jediná pragmatická věc, kterou můžeš udělat, a to je přežít a dělat jakoby dál revoluci zevnitř, ale je fakt, že tam to je pán prstenů a mě vlastně jakoby sedí, že ten Elendil se drží toho svého přesvědčení a že nechce vyřknout ty slova, které by byly proti tomu, co věří. Nechce podepsat antichartu, no. Jo. Jako... Ani držet propisku. Jasně. Jasně, no. Jakože mě to teda spíš připomíná, nebo je to nějaká situace, že jako představuju si, že jsem nějaký opravdu jako významný revolucionář proti komunistickému režimu. Mm-hmm. Jsem jako takhle blízko tomu, abych spustil nějakou reálnou revoluci, která může něco reálně změnit. Pak na mě přijdou s tím, že mi dají antichartu podepsat a já ji nepodepíšu, oni mi zavřou do vězení a revoluce je v prdeli, místo toho, abych ji podepsal. A, pak a revoluce byla v prdeli taky, protože lidi ti přestanou věřit. Jako to je těžká otázka. A tak jim řekneš, udělal jsem to na voko, víš co? Ale jako, že podepíšeš jako. Ne, jako jasně, ale Elendil... Přijímám Farazona. Důležitý je, že Elendil to neudělal proto, jako neřekl si, hele, já bych byl diskreditovaný, nikdo by mi nevěřil, nikdo by za mnou nešel. To nebyl jeho důvod, jeho důvod byl, že to nechci dělat kvůli sám sobě. Což je to toho kěrovský. No jasně, extrémně. A mně se samozřejmě hrozně líbí to, co říkal potom i v tom vězení, že ona mu říká, Numenor bude potřebovat, ona vlastně argumentuje královna jako ty, Numenor potřebuje vůdce jako si ty, a on řekne, když to ale od Kývu, tak už nebudu tím, kdo jsem, což je velká pravda. Jo, jo. Jo, takže to vlastně se mnou docela rezonovalo. I se mi líbily obecně ty otcovsko-synovský, nebo prostě rodičovsko-potomkovský vztahy, co tady byly ukazovaný. Přišlo mi, že s tou Arien to na mě vlastně fungovalo. Jakhle ta postava pro mě dlouho nic nedělala, no. Tak teď, když jde jakoby do tuhýho, tak je to zajímavější. A to se týká vlastně celého Numenoru. Ten mě vlastně ten Farazin jako byl vizuálně nakástovaný dobře, nebo jako zajímavě, nebo prostě sedíme takovýhle Vangelis, ale prostě
No, Numenor se zvednul. Jo, zvednul se. Po všech stránkách. Byl vyplivnut na hladinu, jak Miriel. Úplně se mi teda nezvedl Ruhun, protože musím říct, že jako, když si řekneš, takže prostě Miriel řeší sebeobětování, Elendil řeší prostě si být věrný svému srdci a sám sobě, Sauron, tohle, prsteny, iluze, všechno a možná Gandalf stojí a kouká na spoustu dříví. Okay. No. Jako prostě zase nějaká taková pseudofilozofická diskuse s tom Bombadilem, který nepůsobí absolutně vůbec jako tom Bombadil. My jsme tady během té reakce... A ještě je neperzistentní. Jo, jako my jsme měli jako významný, nebo já jsem aspoň měl velký významný momenty toho, že jsem propadal zoufalství, když jsem viděl tohle toma Bombadila týhle epizodě, protože vůbec dnes, jako v téhle epizodě mě vůbec nefungoval a vůbec mi nepřišel jako Bombadil a byl prostě takový jako vážný jako pletichář nebo co, nebo politický, tady jako manipulátor, vůbec to nesedlo. A i to, že vlastně působil jako přesně jako nějaký quest giver, že prostě říká tady pseudo Gandalfovi, hele, udělej tohle nebo tohle, je to dialogová volba, tohleto RPGčko potřebuje pro svůj příběh, abys udělal jedno nebo druhý, nemůžeš dělat obojí, čau, zmizím, a když na mě otočíš, prostě to tak to nemá fungovat, to nejde takový takový quest giver. Prostě. A víš co, myslím, že by jsem všechno tohle podepisuji a nic by to jako nezměnilo, ale vlastně by se mi líbilo, kdyby tady zazněla, kdyby prostě cizinec váhal a Bombadil by mu řekl, when in doubt, always follow your nose. Což by byla bombadelovská hláška a ještě by se mi to líbilo jako ten hint. Aha. Přesně. Jako, kdyby Lukáši, ale to máš pravdu. Jakože reálně by to vylepšilo, no, nic by to nezachránilo, ale to, jak... Stran Bombadila. Ale to, jak to bylo vlastně jako pro mě špatný, tak by to bylo o dost lepší, kdyby přesně místo toho, aby Bombadil ze všech lidí říkal Gandalfovi, nebo pseudo Gandalfovi, jestli... přesně tu hlášku s tím, že ne každý zaslouží umřít, ne každý zaslouží žít, jak to uděláš s tím prostě, jo, ta morejská hláška z filmu. To není vůbec nic, co bych řekl Bombadil. On by řekl možná to s tím nosem, přesně, jako, nebo něco jiného, tak jako hravě politického, co je, jako, ať by víš co, prostě Gandalf by tam prostě postával v depresi, co má dělat, jestli mají tamhle k té větvi, nebo tamhle k té větvi, wow, to je zápletka, ale dobře, a Bombadil by tam prostě žral sír, a jo, always follow your nose. Víš co, a nikdo přesně, Bombadil. Já nepotřebuju, aby to Bombadil byl jako úplnej magor, který nemá co říct. Ale to nevadí. Já vylepšu, promiň, za pochodu tu scénu. Veskočit Bombadil by pozoroval veverku, teda nevím, jestli ruhunskou veverku, to je taková specifická, má hodně velké uši, aby sbírala tu vláhu, která prostě se takhle rozlíží a pak běží a prostě protože něco čichá. A Bombadil by říkal, vidíš, when in doubt, always follow your nose. Tak teď jsem to vymyslel dokonale. Prosím vás, někdo to zadejte nějaké AI, jak to předělá. Úplně ideálně by podle mě, kdyby se ještě měl úplně posunout. Proč bychom to netočili? Hele, my zvedneme předplatné na Hero Hero na 400 euro měsíčně, ale za to vám natočíme úplně fantastické Rings of Power. Že teda vezmeme jako něco, co už je z ty povedené scény a pak tady na gauči dotočíme spolu v přeplecích. Bude to mít trošku úroveň jako naše ilustrace z malování, ale Tolkienovsky to bude hrozně jako to trefí ten duch. Jo no, ale promiň, už jenom poslední vylepšení by podle mě bylo to, že Bombadil vůbec nemluví k tomu čarodějovi a fakt jenom komentuje to, co je Weberka a vlastně přeneseným významem to musíš pochopit, že to vlastně mluví o něčem, co je pro tebe, že jo? Yes, no. Prosím. Ale bohužel... Takže pokud v třetí řadě Rings of Power bude Bombadil, ať mluví jenom k různým rostomilým zvířátkům. Přesně. Vyřešeno. A tím ty hlavní hrdiny prostě někam posune a no, to je prostě, no. Ach jo. Ne, jako prostě to vlastně nebude. Tady já si můžu vsunout jenom rychlou poznámku, jak nám někdo správně připomenul, že Zlatěnka má být jako vlastně stělesnění jako deště. Nebo to, když pere Zlatěnka, že jako vlastně prší, jsme, že jo, dementi, že jsme na to úplně zapomněli. To samozřejmě krásné a děkujeme za velmi důležitou připomínku. Zpátky. Jo, tak to bylo jenom... Jo, to bylo jenom taky... Jo, reflexe taková. Tak, protože tohle dej na YouTube a tak jsem chtěl, aby to zaznělo na veřejnost. Jasně, jo, to je fakt jako dobrý komentář a jsme rádi, když nás opravíte a když doplníme znalosti třeba i my, nebo jako spíš interpretace. Ne, refreshneme paměť, že jo, protože si kupuju, Vašek si pamatuje skoro všechno, já tak jako 20%, ale... Lukáši, moje paměť už taky má díry, který nemýval, když jsem četl Bána Bestenu doslova každý rok, ale... Tak se musí zase začít. Asi se musím začít. Tak. Ale v tom runu ještě tam proběhlo to, že tam byly nějaký drobný pokece hobitů, tak... Love story, kterou si teda musíme rychle pustit, nebo ne teďka, ale pustíme si znovu jenom, co tam teda řekl ten nobody. Jo.
Že potom ta z toho, ta popis toho byla úplně... Šla do kolen úplně. Úplně popy. Já no. Tak si dali posun, jo, tak fine. Asi měl... Hele, jak se říká, nesoudíme, pomáháme. Jo, asi nemám potřebu to úplně hanit, tu scénu, asi nemám ani potřebu jí vidět teda, ale... Třeba to jsou pra rodiče Smígl. Třeba, nebo Smíška, jako kdo ví, ale jo, prostě to tam bylo. Bylo to tam, proč ne. A ještě tam teda jako důležitá taková věc, kterou... Jsem si to zapomenul určitě. No pak tam byl na chvilku Arondir, že jo, který tam byl, ale jenom na tu miniaturní scénu, aby... Počkej, už tam byl? Aby našel mapu a šel tam, kde se děje. Jo, takhle, jo. No, takový scénář potřeba trošku pošťouknout prostě. Potřebujeme ho v regionu, tak ho tam pošlem dělat. To mi úplně jsem zapomněl, že to vlastně bylo úplně takhle dementní. Jo, bylo to fakt takhle... To jako, je fakt jako... Hele, to je... Přímočarý, řekněme. Ne, ale dementní. Dementně přímočarý. Dementní. Tak. A pak když to... Opět, pojďme to opravit, jo? Jednoduchý. Arondir prostě tam vidí ty skřeti tam jdou. Ještě jsme zdrhli od toho útoku na Eregion. Dan, vyřízeno. Já nechci zabíjet žádný elfský kováře. Já chci... Ještě lepší. Mají velký hradby. Nemusíš, je to nebezpečný. Nemusíš vůbec říkat Eregion. Já nechci zabíjet nějaký podělaný elfský kováře. Přesně. A Arondir. Let's go. Přesně. Ty vole, my jsme tak dobří scenaristé. Kámo, já nás fakt hrozně obdivuju. Já ještě víc. No, když jsme u elfíků, nebo tak určitě, ještě jsou taky dva významní takový jako bodíky toho seriálu. Začal mluvit ve zdrobněvinách, což mě znervoznilo, a dobře. Bodíčky. Mm-hmm. Jedna jsou teda ty skřeti, jo. Skřetíčci. Ty skřeti, který uročci, který teda se přiblížili k regionu, hází tam ohnivý koule a byla tam celá velká tady nějaká... My jsme už chválili Morgothovu korunu, že nám to přijde jako hezká věc, že Morgothova koruna... Je to trošku jako low-key na takovýhle artefakt, ale vlastně proč ne? Jo, tak ale měli jsme vysvětlený, že Sauron si překoval pro sebe, což si myslím, že... Což je důležitá informace. Že mohlo zařídit, že ztratila něco ze svého... Velikosti hlavně. Velikosti a nějaký bedésovosti. Podle mě Sauron, jako z Morgothovy koruny si Sauron překoval novou korunu a kompletně nábytek a možná i Barad-dûr. Přesně. Barad-dûr je vyskočil si Morgothova koruna. To má jen prostě uložené, ten kof nebo z čeho to je. Jo no, ale vlastně bylo docela hezký, že byla taková, jakože jsem tam skoro viděl, kde tam měly být vsazený ty Silmarily. Dává smysl, že jestli Sauron něco jako fakt hodně poranilo, tak to byl takovýhle mega temný artefakt, který prostě... Takže jako... bodnout mu to opravdu do zátylku znamenalo trošku něco víc, než ho a ty skřeti už na něj naskákaly jenom tak jako pro formu, že jo. Takže to bylo fajn. Jinak celá ta linka ohledně toho, že Adar tady jako využil Galadriel pro to, aby získal informace, byl jsem to trošku zmatený, jakože... Mě to jako tolik... Když se ukázalo, že si potřeboval potvrdit to svoje podezření, mm-hmm. tak mi to přijde v pořádku. Jo. Mě přijde... že ona mu hlavně... Ale to mě spíš vadí, že ona mu vykecala, kde je prsten. Jo, no, jako tak ona má tendenci věřit velmi nespolehlivým společníkům, takže to je docela on brand pro tuhle Galadriel. Jako její... On brand, hal brand. Její... Ale... její taste in men skutečně. Ty vole, to respektive taste in not men. Jo, no. Ale... Ach, jo. Nevím, jako to mě na tom štve upřímně to všeho nejvíc. Jakože to, že ona je neopatrná, je v zoufalý pozici a reálně nemá absolutně jinou šanci, než věřit Adarovi. Nemá, jo, v tu chvíli. Takže beru. Adar, chápu, že z ní chce něco vytáhnout, takže jí mažeme kolem huby, taky chápu. Ale mě na tom nejvíc irituje ta věc, že Adar měl minimálně silný podezření, ne-li téměř jistotu, že Halbrand je Sauron. To je fail. To je prostě... Nemůžeš to podle mě postavit tak, že on ho má v zajetí, pošle ho pryč a pak, jako další krok, ho jde znova zajmout nebo zabít prostě. Ale nedává to za mě smysl prostě. Máš pravdu, že... Jako čemu to slouží? Jedině tomu, že on jako teda zároveň jde dobít to místo, kde jsou ty elfský prsteny a tím pádem je může použít na to, aby ho pak zabil. No. Ale to můžu udělat, i když ono nemáš bezpečně v žaláři. Právě to chci říct, no. To, že přesuneš Sauron z bodu A do bodu B, no. Neslouží vůbec ničemu. Naopak ti to obližuje. Že kdyby to bylo tak, že prostě Galadriel prozradí Adarovi, že Halbrand je Sauron, ano. Z nějakého důvodu? Fair, OK. Ano, já vůbec nechápu, proč tak neudělali. Jako. To byla tak, jako já jsem chtěl ukázat, že není Adar úplně jako vygumovaný, protože on jako podezříval Halbranda, ale asi ne z tohohle, no že jo? Přesně. Ale podezříval ho. Přesně, jako já jsem si byl tak jistý, že ta scéna vede tam, že prostě Galadriel řekne Adarovi, ty vole, Halbrand je Sauron, a on řekne,
tak to jsem úplný dement, všichni do útoku. A naopak to vybučuje jak ještě větší zhrdivosti, jak ho napálil prostě. A ona, když mu pak říká, jdeš mu na lep, tak on o to víc bude prostě přesně, jako fuck it, vole. Přesně, tohle mi udělal naposled ten bastard, jdu ho prostě okamžitě zabít, kašlu na to. A to opět vylepšujeme jako scénář, no. Ano. Proč to s námi ne... Ale to je tak jednoduchý často prostě. Jenom nám zavolat. Přesně. Já bych fakt rád byl na té poradě toho Writers Roomu, těch scenaristů. Mm-hmm. Protože neříkej mi, že tam tyhle ty všechny nápady nezazněly. To si právě přesně říkám, že proto třeba strašně se vždycky jako směju takovým těm kritikám, jako že jsou to úplní jako idioti, vůbec nerozumí tomu zdrojovému materiálu, jako tak to jako není tam, to, tam ty brainstormy musí projíždět jako skrz na skrz. A těch jako dobrých nápadů, když myslím, že Veverka jim prostě jako proběhla pod nosem. Ano. Ale fakt jako opravdu mě to zajímalo, ne ve smyslu, že bych tam seděl a potom jim všem vynadal, že proč si vybrali tohle, ale fakt mě zajímalo, jako proč tomu dospěli a jaké varianty tam byly a jak o tom přemýšleli, protože prostě věřím, že v té místnosti, ať už to bylo jakkoliv, tak prostě nebo na tom Zoom callu, tak seděli lidé, kteří možná neměli takhle geniální nápady jako my, protože pojďme si přiznat, že kromě toho, že jsme tak výjimečně skromní, tak jsme jako opravdu výjimečně jako nápaditý scenaristé, ale jako museli tam na sebe jako, museli se dobrat ke spoustě těchto podobných argumentů, nebo podobných konverzací. Jo. No, a proč to teda nakonec si nevybrali, tak by mě ty důvody zajímaly. No. Přesně, no. Hele, jednoho dne třeba bude nějaký postmortem, nebo nějaký festiák, kde budou mluvit, nebo co já vím. Jako musíme počkat pár let, až přestanou být jako zajímavý a budou hodně jako cheap a někdo je pozve tady na nějaký český kon. A tam to teda s nimi, tam je my, Vašku, neříkejte to teda nikomu, jo? Sice to je na YouTube, ale to se utají, že co se dá na internetu, ještě neznamená, že se to druhý den dozví všichni, tak my je prostě chytíme, někam je zavřeme, jako Gavadriel, a prostě nepustíme, dokud tam všechno tohle, vypíšeme si ty jako otázky a odpovědi. Tak bychom mohli prostě normálně pozvat do podcastu Lukáši. No, vidíš, to mě napadlo. Zajímavá myšlenka, zkusím se na tím zamyslet. Já, ale znám, že ano, jako zavřít je na místnosti bez jídla, bez pití a donutíte, ať nám všechno řeknou, než je pustíme, je taky varianta. Tak jedno z toho se snad povede. Ano, ale jo, to bych hodně chtěl, no, s ním o tom mluvit a mám spoustu věcí, nech bych se rád zeptal. Nebo je prostě pozveme jako pod záminkou, že máme nějaký kon. Jo, tak ale nebude to trošku že od nás jakoby kon, když to neděláme? Ale rozumíš, úplně long con? My jim prostě řekneme, jako ty jsme vám říkali, že je to kon. To je geniální plán. My jsme ještě navíc geniální plánovači heistů. Teda heistů, jako konů. Můžeme vlastně říct, že jsme od nich měli ten kon sent, že jo? Já to pojďu, už konec. Ale, už kon ec. Je pozdě. Asi ano, je pozdě. Ale no, hele, po katastrofě čtvrté epizody zaplať pámu se držíme, takže ano. Čekám nejpozději v 7. nebo v 8. epizodě zase nějaký průser. Kolik to má lidí? 10? 8. Jenom 8? Takže 7. bude bitva, 8. bude nějaká jako... A 8. Sauron se vrací do Mordoru a... Road strip, úplně spokojený prostě. A jde prostě kovat jeden prsten. Možná ještě někomu dá 9 mezi tím. Ale... To je pravda, no, těch 9 vlastně. Vezme to cestou přes ten podělaný Pelargir. Přesně. Tam bude Theo. Sauron si říká, ty vypadáš jako... Oh, bože. Bože, přesně. Konec radši, konec. Ještě poslední věc, kterou jsem chtěl odbrat úplně jako v finále, je ta bleskoscéna s Elrondem a Gil-galadem, kdy vlastně Elrond tam přiběhne a řekne, pane bože, jdou na Eregion, pane bože, a prosím, pošli tam armádu a Gil-galad... To se za auské výrazy, Jako upřímně takovýhle podobný citace měl Gil-galad, když se dozvěděl v prvním díle, že Sauron je Halbrand. On dělal něco jako To je pravda, to udělal. A bylo to napsáno v titulcích nadává Sindarsky, nebo něco takového. Jo. To si říkám, kdyby jsi neměl čas, potřeba se rychle pomodlit Albert Giltoneho, tak můžeš jenom dělat. A tady máš čas, že jo, prostě v tom víru nějakém, no nic. Jo, no, nicméně. Další věc, který jsem byl, já neříkám, že je špatně, protože ještě nerozumím, ale byl jsem nic zmatený. A to je to, že ten Gil-galad říká, že tam prostě žádnou armádu nepošle, protože zjistil, že v tom jede Sauron, což ale jakoby přece všichni věděli, že v tom jede Sauron. Takže co to je za novou informace, nebo kde se vzala jakákoliv nová informace v tom. Vůbec jsem to jakoby nějak nepobral, co se změnilo od bodu, kdy on chtěl poslat tu armádu, prostě víš jako co se změnilo u Gil-galada mezi tím. A řekl, že teda nemůže bojovat zároveň se Sauronem a s Adarem, ale opět tam úplně chybí to ospravedlnění toho, že jako oni možná nevědí, kde Sauron je, ale měli by tušit, že tu armádu nemá, takže
armáda je tady jenom jedna, to ta Adarová, a s tou by měli bojovat a Saurona řešit jakoby jindy, ale jakoby what? Co? Takže jako lepší věc je zůstat v Lindonu? Nebo cože? Gilgáde, no. Prosím, vysvětli mi svoje myšlenkové pochody, protože to na té strategické úrovni moc nechápu. A já na tohle navážu scenaristicky, že máme tady prostě super postavu, která myslím, že je relativně přijímaná dobře, Euronda, a v posledních několika dílech je úplně na vedlejší koleji. Ano. Úplně. Jako proč? Jako potřeba, možná potřeba víc, nevím, jestli neměl třeba, nevím, já nevím, co ten herec dělá ve volném čase, jestli třeba nemá rodinu, nebo víš, nebo někdo, nepotřeba někde být, víš, tak se domluvili, že teď tam moc jako nebude. To si nemyslím, Lukáši. Vůbec třeba nemá zkoušku období, nebo prostě nevím. Ne, já si myslím, že je to taky oběť velkého rozmělnění těch dobrých linek mezi ty horší a prostě na ní není tolik času. A no, dal bych si práci, abych prostě to Euronda zakomponoval do některé z těch linek. Prostě. Na druhou stranu my víme, že teď v těch závěrečných epizodách podle trailerů bude vést, musí být velmi důležitý. Bude vést, takže jeho time to shine, jízdu, no. Dobře, jeho time to shine like his father, tak nastane právě teď asi. Tak na to se těším, protože mám Euronda fakt upřímně rád. Takových je nás tady víc. Tak jo. Tak jo. Díky za pozornost a vidíme se u dílu číslo 7. Ano, vás taky máme upřímně rádi samozřejmě. Dobře, takže... Pane. Se mějte hezky. Čau.